Pokoj a dobro, tak můžeme se posilnit zase žalmem. Bohatství žalmu je nezměrné a nevyčerpatelné. Tak já ho přečtu. Ustavičně chci velebit Hospodina. Vždy bude v mých ústech jeho chvála. V Hospodinu nechť se chlubí moje duše. Ať to slyší pokorní a radují se. Velebte se mnou, Hospodina, oslavujme spolu jeho jméno. Hledal jsem Hospodina a vyslyšel mě. Vysvobodil mě ze všech mých obav. Pohleďte k němu, ať se rozveselíte. Vaše tvář se nemusí zardívat hanbou. Ale ubožák zavolal a Hospodin slyšel, pomohl mu ve všech jeho strastech. Jak ochránce se utábořil Hospodinův anděl, kolem těch, kdo Hospodina ctí a vysvobodil je. Okuste a vyste, jak je Hospodin dobrý, blaze člověku, který se k němu utíká. Tak tenhle žalm je strašně známý. Myslím, že jsme ho mnozí už strašně moc krát slyšeli, nebo breviáři se modlili. Ale když se ho do něho člověk jako trochu ponoří, tak vlastně tam je strašně veliký bohatství. Jo, tak já zkusím vytěžit pár věcí, které mě tam tak jako chytají za srdce. Tak jednak tady je krásně naznačený, jak člověku dělá dobře, nebo jak je pro nás dobré společná chvála. Že on říká, velebte se mnou, Hospodina, oslavujme spolu jeho jméno. Jo, on vyzývá ty druhý, neříká jako, já ho chválím, to mi dělá dobře, že si já toho svoje, jako, ale on říká, velebte se mnou, oslavujme spolu, jo. Je to zkušenost společné chvály, té radosti, asi jste to možná taky někdy zažili, že když se dva nebo tři shodnou na stejné věci, kterou je chvála Pána, kterou je vděčnost Bohu, kterou je prostě klanění se Bohu nebo nějakým způsobem postavení se před Boží tváře, vděčnosti, chvále, úctě, tak to je ještě zase jako nový rozměr života. V nebi, tam to všichni tak mají, v těch sborech, jo, tam ty mystici říkají, že ti, kterým bylo dáno nahlédnout do těch věcí jako nebeských, tak právě mluví o těch jako takových velkolepých, jak ty miliony a sta miliony andělů tam klaní a jako je taková scéna, jak z toho, že jo, mají ty ušaty, jak se jmenuje ten film, jak tam taky jsou ty scény, tak jak mi to připomíná trošku. No, ale takže jednak ta společná chvála, tak jak blahodárné to je, když se podaří, to ne vždy se to podaří, ne každý má tu možnost, ale zažít a prožívat to společenství víry a společenství chvály, společenství modlitby, společenství v tom postoji před Bohem ve vděčnosti a chvále. Je to fakt velmi moudrá a dobrá věc. Tak to je jedna věc. Potom další věc. Častý problém člověka je, a setkávám se s tím jako kněz velmi často, že lidi přijdou nějaký dobitý, rozbitý, smutný, depresivní, nějaký těžký. A já vlastně, když se tak na to koukám, oni jsou zahleděný do svého problému. Zahleděný do svého selhání, do svého hříchu. Zahleděný do své bolesti nějaké. A furt se na ní koukají, a furt jí převracejí, a furt jsou zahleděný do toho něčeho bolavého, těžkého, negativního, zraněného, neúspěšného. A on tady říká, pohleďte k němu, ať se rozveselíte. Vaše tvář se nemusí zardívat hanbou. Pohleďte k němu. Tedy obraťte svou tvář k Hospodinu. Hledám tvoji tvář, pane můj. Jo? Pohleďte k němu, ať se rozveselíte. Tak to je další takový úžasný aspekt. Pohleďte k němu. Jo, takže to je další inspirace, kdy mnoho lidí jakoby to neobjevuje, nebo neužívá, nebo ne, jo, to,
že vlastně jsme příliš soustředěný tou vnitřní pozorností na své starosti. Jo. Hoďte na Pána svou starost. Dívejte se na Pána. Vaše, umějte oči upřeny na Ježíše. Jo. Usilujte o to, co pochází z hůry, ne o to, co je na zemi. Jo. Prostě vyšlo sypat z rukávu další a další citáty z písma, které jako poukazují na tento postoj. Myslete na to, co pochází z hůry. Myslete na Pána. Mějte oči upřeny na Ježíše. Tady je, pohleďte k němu, ať se rozveselíte. Pohleďte k němu. Takže dívat se na Ježíše, dívat se na Boha, dívat se a to ten pohled jako na Boha, že kam se díváš, tak to vidíš. A když já se budu dívat do lásky, do světla, do Božího království, tak to uvidím. A to mě naplní světlem, to mě naplní pokojem a radostí. A když se budu pořád dívat do toho, je, to je hrozný, já mám takových úkolů a takových starostí a nikdo mi s tím nepomůže a jak já to všechno udělám a furt se ale dívám do těch úkolů a starostí nebo furt se dívám do těch problémů nebo do těch bolístek, že mě někdo nemá rád a že mi furt někdo šlape na kuří oko a že tamhle ty, no tak furt to vidím, ty starosti, furt je mám před očima, no a to samozřejmě mě pozbudí, že jo, jo. Takže to pohleďte k němu, ať se rozveselíte. Vaše tvář se nemusí zardívat hambou. No a ještě jednu věc, ať nejsme moc dlouhý, tak poslední, třeba tadyhle. Tadyhle je třeba ubožák zavolal a Hospodin slyšel. Jo? Pomohl mu ve všech jeho strastech, to ubožák zavolal a Hospodin slyšel. To já mám tak rád tuhle větu. Blaze člověku, který dokáže objevit to, že je ubožák. My všichni děláme borce, že jsme jako dám to, jsem silnej, v pohodě a jako nechci být ubožák. Jo? Já nejsem žádný, že to je ubožák, jo? Ale já jsem ubožák. Jo? A blaze člověku, který to objeví, že jsme ty ubožáci, kteří potřebují pomoc, potřebují zachránit, potřebují ochránit, potřebují odpustit, potřebují pozvednout, potřebují vyléčit. Jo? A blaze člověku, který jako objeví to, že je ubožák, a z té pozice toho pokorného, zkroušeného ubožáka řekne, Bože, pomoz mi, jsem ubožák, potřebuji zachránit, smiluj se nade mnou. A jakmile objevím tohle z tu polohu, že jsem vlastně ubožák. A pak, když ubožák zavolá Hospodin, přiběhne a zachrání tu ubohou ovečku. Ale když já pořád říkám, a já jsem v podstatě v pohodě, a když v podstatě jako dobrý, ano, ale mohl bys mi pomoct, Pane Bože. Jo, a jak to, že nefunguješ, jo? Tak to je divný. A když řeknu, Pane, pomoz mi, jsem ubožák. Ubožák zavolal a Hospodin slyšel. Ale jsem ubožák? Tak ahoj.